text dejte tam jenom like. Píčo, ok, ok, buď umřu, anebo jsem nác. To si dát, no. Nác nejsi. Ty píčo. Jedu za tebou. Ne, wait for me, Phoenix syndrom. No, no, no. Not again, bro. Holy shit, you killed him. You're nuts. You're not full boxed. Metro prefire. Minus 27. Oh. I have no metro. Zero metro. On me, on me. I can't help you. I have zero metro. You understand me? I don't have shotgun, help me, bro. I'm dead, I have zero metro. I called him, I called him. 26. I'm dead, bro. I have zero med. I cracked him! Am I dead? I'm dead. On me, on me. Crack, get dead, bye, bye, bye! For fuck's sake. Help! For fuck's sake. Kill him! Oh my god. Fucking retard, like, what the fuck? On me. On me. Oh, I see. Oh my god. Dead. No way. Full box. Oh my god, shit on it. Holy shit, bro. Nawet nic nie przyjął się na ma. Oh my god, I'm gonna home. 37, ten u mnie, a zezieral jako mrtwu. On zezieral jako mrtwu, on ma jako bank ten mrtwu. Box u mnie, box, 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 full box. Gdzie Barysa? Gdzie tam ten druhej? Du, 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 gdzie tam druhej? Kreklej! Boxlej, boxlej, boxlej! Bet. Já nemám náboje, kurva. Ježi, I'm so... To by byl asi docela v píči, kdyby... To by byl docela v píči. Kámo, drž hubu, kámo, ty ADHD kokotár. Kdyby neměl kámo 40k na komu, když vole... Ježiš, nastavíš i ty slabý debile. Kámo... Letí trha, zratila má co to je? Jona nejde Ježiš. Dohonit! Až... Hodit? Kámo, Yuki, zastaví! Ježiš, půl... Debile slabý. Dej mi to čeká, ty zmrde. Jo, ty kokko. Tak se rovnou popíjem. Já nevím, kde je druhej. Go in, go in! Crack, crack, crack! Dead. Já jsem dostal vampam. Ne, zastav! Ty pičo. Vidím ho. 37, crack, white, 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 white. Je podkopává red. Oba crack, ještě oba white jsou dočirek. Ježiši ještě jsou tak bad. Ježiši no, spray ho, spray ho, nevaj. Dead. No, to z toho do mě x, tak crack. Ani jsem nezamířil, bráško. No, pojď zabít to debila. Další tým, by the way. Kamu, tak to vymýšlíš, že stejte slova sám. Ne. Zostal snipe. Bať box, bať box. Jebať box. Co děláš, kamo? To je piče, co jsem udělal, kurva. A co zastavil, tak jde. Au! Ježiš, plus neumírej. Zase snipe. Bet. Jaký jediný, kdo umře, budeš ty? Jo? Ne. Kolik je tady lidí? Mě puše, to jsem full WP. Já dostávám od dvou týmu, piče. Tady jsou dva týmy, tak trošku, no. Dostal krajk, to krik, má jedno, má jedno, má jedno. Jo, má jedno, má 35 dvakrát. Já nemám v ničem nabitý. Má lečit 25 HP. U mě je ten druhý už, já jenom můžu. Dobře, dobře, dobře. Kreklej ten druhý. Ok, oba crack. Mě potkopal zmrt. Pač. Jo, já nemám nic nabitý, já nabím. Dead. Už ten můj dropuje někam. Ne. Oh. Dead. Nice. Ještě posím z toho až takové carry, ty piče, to je až extrém, ale. Ano, vyloženě, proto jsem ho kreknul, kámo. Killcheck. Vejček. Hejček. Vejček. Píšek i nášek, ty bude. Viewerček. Ok, neslyším tě. Jarček. Kolik je retrovi? 21. Ty pičo, co dostal? Jebe. Jebe. Hej, ty máš pery, já mám třeba 0 pedů. Čekal jsem našeho pitka. On peduje. A vpravo, vpravo, pojď zpátky, tady jsou vpravo. On pedl, to je takový zmrt. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Ne, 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 ne. Kamu, já jsem dokl, on ho bere ve vzduchu, to spíču. Hrajeme solo. To jde? Jo, on ho prostě, ono lejta s ním ve vzduchu. Tak já lením na tejpky. Aha, ne, lením, až to. Aha, tady jsou tři ty. Yuki, musíš jít okamžitě ke mně. Dead. U mě jsou tři týmy, nebo kolik, kámo.
Jo, piče, tam mám špenádu k tobě. Jo, pojď. Ale budu docela daleko od tebe, protože než tam dojdu, tak to... Dobrý, ani zase pedo. To je další pět, by the way, jdu k němu. Ty pičo, co jsem dal, já už ještě jeden po mně, okej. Okay. Nepedo, ještě jeden po mně. Jdu k tobě, jdu k tobě. Jsem docela daleko od tebe, neumři, já jsem docela daleko. Já jsem tě snipnul toho vzadu, kámo, já ho možná snipnu, počkej. Kde je ten vzadu, označ ho? Vzadu, no už jde nahoru, vole. Takže někdo podjebal. Ne! To jsem nestihl. Dobrý, chillu. Hilo se. Já nevím nic, přes strom, pičo. Zarazá nebo co, kurva? U mě! On je porbil do boxu! Já jsem nerova u mě. Head? Crackle, je u mě crack. Jdu pryč, jdu pryč. Jsem pryč z toho boxu. Doražený? Nade mnou, pomoc. Pomoc! Dělej. Nice. Ježiš, já jsem ještě vyjebal, kamo, mám s jedním hápkem, to co bylo za tejpka. Airford, full. Dělej, full in. On je nejlepší, on je nejlepší, ježiš, on je prostě nade mne. On je full box, on je dead. Ne, u mě na hit, kurva. Ne, já prostě jsem... nemůžu trefit. Ty, dobrý, já zálezu ten out. Ty, piče. Já to mrdám prostě, já mám 75 na slavy, kámo. Pojď tam, tam jsou dva. Ten crouche, já do piči, cringe. Já jim to dozad, jakoby. Já letím. Čo mi dal skoro, něco co jim, ale. Já už letím. Jemu len... Padni na ně rychle, oni budou operovat. Nemůžou. Já replaceu. Dead? Jaký my nejsme v zóně, ale? Pojď do zóny. Ty tady je pet, vole. Tak kde? Mrda pet, kamo. Utíkej. On tam je někde v té zóně, co dělá do piči. Au, kurva. On má ještě revival, normálně. Ani budou prvat, budou prvat. Víš, on dal loupet, ten kokos. Dead? Ten revival jde? On je úplně v piči, úplně. Neví, co dělají vůbec. On spadl. Já jsem dostal ty pičo, oni jsou čítři, kurva. Tam ale já ho nevidím ani kurva toho pička. Tež ne, no. Já nemám skoro žádné mato ani healy, kurva. Kamo, kde jsi? Ježi byl v té base a tam nikdo není. Oni jdou zpátky do toho pola. Já pedu. Tady pro loot, já fakt nemám nic, já bych umřel insta. Tady jsem zpátky, on nechci tam u tebe, nezapomeň na to. Jo, oni jdou dolů prostě, kámo. Dám si miníčka biga, jdu zpátky, mám už matro. Oni zašli dolů, kámo. Okay. Dám si biga a hnedka dám se u tebe. 4 sekundy. Jsem se ani nevracej, legit jsem se nevracej. Já, okay. Jenom na ten pet, kámo, ale oni jsou cringe jak zmrt. Pednem do zóny. Pojď do zóny a pojď je holdit. Oni berou pet. No já vím. Já nestihám ten pet, a tak půjdu tak tam. Ten jejich musí stihnout. A já použiju ten, co jsi teďka použil. A repedu. 24 ten vzadu, 50. Pozor, tady. Ježiš, 110. Ale tam můj. 32, střílej ho, 32. Nice. Best. 110, 33. Já jsem. Zniž tu zeď, dřevěn. Já pošiju, oh, sorry. Nic. Ježiš, tak to měl se takové dablíky. Kámo, počkej, ok, jsi tam sám, ale já. Dead! Utíkej, já už ledím, já už ledím. Jsem dead. Jsem to, ne, nejsi. Cracklej! Stop, je na hit. Dead. Nice. To co jsem mu dal, co kámo. Měli? To měli nasi. Bacha, další. Není, kamo. Pičo, Yuki, kurva. Co jsem udělal? Nic, ty až moc stavíš, ty kokote. Pode mnou, ježiš, ne. Počkej, to jsou last? Jo, to je last duo. Ty pičo, to skoro. Oh. 55? 55. Čo tomu dám mozkou, kde? Ježiš, to je tak... Yuki. Co je? Co je kurva, co jsem udělal? Nic.
dělá? Hej, mi to cringe kaka, který může za chvilku. Kurva. Kamo. On si jde. Máš trafil jsem tebe, Kingu. Oni. Ještě tak free. 19 kilo. Ty pičo, kamo, dobrý, ten AUG je nejhorší věc hrát, kamo, se pumpou ležet.